Ahojte všichni, zdraví vás Roman z Good Old Entertainment u naší nové let's play série Pathfinder Kingmaker, což je takové isometrické, tahové, strategické fantasy RPGčko, které jde ve šlepích legendárních titulů jako například Baldur's Gate. Tady tato hra získala poměrně dost pozitivních ohlasů a abych se přiznal, tak už jsem ji chviličku hrál, nicméně jsem ji nedohrál ani jsem nedošel bůh ví jak daleko, tak snad tuto hru spolu dokončíme v této sérii. Začneme tady, nebo dáme si tady main story, tady hlavní příběh. A co se týče obtížnosti, dáme si normal, protože nejsme bůh ví jací noobové, abychom si dávali easy nebo dokonce story, takže toto rozhodně ne a zároveň nejsme žádní masochističtí hardcore hráči, kteří by se vyžívali v brutálních soubojích, takže challenging hard nebo unfair dokonce to nepřipadá v úvahu, necháme to klasicky na tom normal. A vytvoříme si tady z brusu novou postavu, já jsem si tady nahrál nějaké nové portréty, protože v té originální hře jich zase nebylo bůh ví kolik. Dáme si tady tohohle týpka, budeme člověk. A kde máme ty vlasy, aby se to zhruba podobalo tomu obrázku? Tak, to by mohlo být. Budeme praváci. Jako povolání si dáme maguse. Magus to je takový bojový kouzelník, nebo možná kouzlící bojovník, jak chcete. Prostě týpek, který může používat kouzla a zároveň je i celkem slušný v boji na blízko. Nicméně může zatím používat pouze lehké brnění, aby mohl kouzlit. Tak, rozdělíme si tady atributy. Tak, jak si to tu rozdělíme? Hlavní je dexterity a intelligence. Ale my si dáme i trochu strange build. Vidíme, že máme 10 životů. A kdybychom to dali takto, tak máme 11 životů. A dáme si to zatím takhle, 14, 16. Tak, rozdělíme si tady skilly. Hezky nám to vychází. Vidíme, že Armor Class máme zatím 12, životů teda 11. Tak a jako ability si tu dáme Persuasive, abychom byli dobří na přesvědčování. A možná tady Toughness. Toughness není vůbec špatná věc. Teď se mi to tak zdá. Že si můžeme dát dodge. Dáme si dodge nakonec. Dodge a tady přesvědčování. Tak. Cantrips neboli základní kouzla, které můžeme používat do nekonečnosti, máme tady dané, s tím teď nic nenaděláme. A teď si zvolíme kouzla další navazující. Rozhodně shield. Large person tady máme. Burning hand si dáme taky. Bychom tam ještě mohli dát The True Strike.
Můžeme si tam dát True Strike. Let us press on. I have defeat is together we stand. Jo, tady tento hlas by mohl být. Volíme si tady i datum našeho narození, stejně možná budeme slavit narozeniny ve hře, kdo ví. Tvoji postavu si pojmenujeme Cain a budeme od začátku chaotičtí, dobří. Chaotic good. A ještě tady jedna věc, tady jsem to viděl, barevné rozlišení. Jaké barvy si dáme? A tu základní si dáme černou. Možná bychom si to dali takhle modré a takhle modré. Dáme si tady tu tmavou modrou. Tak, tady už máme všechno vybrané. A můžeme započít naši pouť. Our story started at the mansion of an Aldori sword lord. Drawn by the promise of a most dangerous task and a commensurately huge reward, heroes of all stripes gathered here. Where are they? This is taking forever! They didn't even say what this was for, just that the Aldori were looking for heroes. Who are the Aldori anyway? Rich folk? A běžně budu to hrát tím způsobem, že nebudu ty dialogy nějak zvlášť číst, pokud to bude potřeba, tak to třeba nějak zhrnu. A nebudeme si to číst ani překládat. If you can't be patient, no one's keeping you here. Just go back to your mountains or whatever hole you crawled out of. The Aldori sword lords run the premier school for the dueling arts. They're also the richest and most influential group in this part of Brevoy. Take that tone with them, and they'll teach you some manners pretty quickly. All right, you purple toad, just shut your trap. And if you can't, I'll help you. Hush! Quiet! They're coming. No, už tady máme nějakou rozepři na začátku. Greetings, everyone. I am Sword Lord Jamandi Aldori, and this is Lord Mayor Joseph Selimius of Restov. Welcome to my mansion. We thank you from the bottom of our hearts for responding to our call. You may be few, but that's unavoidable. We need only the best of the best for this task. And I see true heroes before me, strong and fearless, exactly what Restov needs. Thank you, Lord Mayor. Now, to the point. South of here, just beyond Brevoy's border, lies a region known as the Stolen Lands. This is disputed territory, and while it's long been claimed by nearby states, it's never been truly taken. I won't bore you with the legal technicalities. Suffice to say that anyone with enough courage and power to seize the Stolen Lands and name themselves Baron or Baroness, claiming dominion, well, none of the neighboring states would be able to challenge it. Of course, Restov would be first to recognize the legitimacy of this new state, as well as the noble title of its founder. To zní zajímavě. Unfortunately, one serious obstacle stands between you and this title. A gang of bandits holds sway in the Stolen Lands. Their chief, who they call the Stag Lord, considers himself the rightful owner of these lands, and no one has yet been able to challenge his power. Bring me his head, and you'll be able to return to the Stolen Lands as their legal ruler. Any questions? Takže oni po nás chtějí, aby jsme de facto vyčistili ty Stolen Lands od banditů, kterým šéfuje nějaký Stag Lord.
což můžeme přeložit jako nějaký jelení pán. No a za odměnu nám potom tuhle zemi udělí jako do našeho vlastnictví, že budeme jejím baronem, jejím vládcem. A oni podle všeho do toho nebudou chtít nějak zasahovat, což mi ale nepřijde úplně... Nebo pravdivé, no úplně tomu nevěřím. To je jako... Sice darovanému koni na zuby nehleď, ale to je takové podezřelé, jen tak zadarmo. A zeptáme se, že nás je tady plno, tak kdo to vlastně obdrží, ten titul toho barona? I will, of course. I'm the leader of this team, after all. Don't worry, though. I'll make it worth your while to help me. We haven't yet begun, and you already speak of divvying rewards. What makes you think we'll even succeed? There's little point arguing over who gains the title when we'll most likely lose our lives there. Dobrý pesimista. If I may please answer the question. We believe you're all equally deserving of a noble title. Over the course of your expedition, it will be up to you as a team to decide which of you is best suited to rule. That's a good point. As I see it, this Stag Lord already holds power over the region with confidence. Many noble bloodlines were started by bandits who just got lucky, weren't they? Perhaps because we do have standards to maintain. This room has seen many celebrations of adventurers, and even those who just got lucky. But giving a noble title to a bandit lord? That's one thing that's never happened here. And it won't, while I still breathe. Tady to je zajímavá otázka, jakože nám pomáhají založit si vlastní baronství, nebo baronát, jak to přeložit, a co oni z toho získají z téhle de facto štědrosti jejich. Don't ask stupid questions. Why should you even care? What they have to gain and why, that's for Lady Aldori and I to discuss. It's none of your concern. Your only concern is to swing your sword around or whatever it is you do. Tak už na začátku můžeme říci, že, nebo můžu říct, že tady tohle Tartuči a tohle gnoma fialového, hnus fialový, že ho nebudeme mít vůbec rádi. To je hajzlík. Of course we stand to benefit from this enterprise. But if you're concerned that we intend to rule your country from afar, using you as a front, well, please know that these concerns are unfounded. Let's just say that we have a strong interest in the region's stability. We have need of a ruling power we can negotiate with, not bandit gangs and monster hordes. Takže z nějakého důvodu potřebují mít silné sousedy, kteří zároveň budou jejich spojenci. No uvidíme, možná se ty důvody, proč to tak je, dozvíme později ve hře. What is that smell in the air? Is it the smell of unspoken words and political intrigue? Tam jim mluví z duše. A jakou odměnu můžeme přesně očekávat? Já si myslím, že to nám řekli, jako ten baronát, že jo? Já si myslím, takže je to všechno jasné. Excellent. You venture forth tomorrow. For now, you can take some time to get to know one another better. Or you can head straight to your guest rooms to get some rest. You'll find we've already prepared supplies for you there. And thank you again for agreeing to take part in this expedition. I wish you luck. Thank you again, with all my heart, for replying to this call. The flare in your eyes reveals your courage, the unshakable will that distinguishes true heroes. I look at you, O champions of Restov, and doubt not for a second that you'll be victorious. So venture forth toward your feet, go, and return in triumph. Hi, my name's Lindsay. I'm a bard, though this is my first real adventure. So, shall we go teach this stag lord a lesson? Tady poprvé setkáváme s Lindsay, která je jednou z našich potenciálních spolubojovníků, společníků v našem putování. A mimo jiné Lindsay, to je ta, která mluvila v tom kratičkém prologu a de facto je to bard a je to ta, která bude postupně zapisovat naše příběhy a zaznamenávat je. Takže nejprve pozdravíme, to je slušnost. Likewise. Actually, I also wanted to ask you something.
how do you feel about this Tartuccio fellow? I think he's pretty obnoxious personally. He appointed himself head of the team, and he's just after the Baron's crown, or whatever it is Barons wear. Doesn't matter. I don't like him. I think you should be team leader. When I first saw you, I couldn't help but think, now here's a real hero. Someone who'll be praised in poems and songs. This is the person I'll write my book about. Tak její nevoli k Tartucciovi sdílíme, to samozřejmě. Počkat, ale jaká kniha? Damn, I should have led with that. Please, just let me explain. You know what the trouble with most heroes' biographies is? They're always written years later, based on the tales of, best case, people who saw things from the outside. Worst case, someone heard about it from their brother, who heard it from their friend, who heard it from their cousin, and so on, adding a new batch of lies each time. Every time I read about a heroic journey, I think to myself, why didn't they just bring a bard with them to write it all down properly? Na tom něco je, no. Nejlepší je mít u sebe barda, který to hned zapíše, a ne aby to potom někde později za x let někdo psal z druhé, třetí nebo čtvrté ruky. And then I thought, I could be that bard. I just needed to find a suitable hero and volunteer to follow along on their glorious adventure. A great plan, huh? And here we are, with a heroic journey lying before us. Who's going to be the hero? Some dwarf who keeps muttering about how we'll all die? Or maybe that horrific scythe lady? Or, God's forbid, Tartuccio? No way. Na co Amery, ta barbarka, ta byla celkem drsná. Oh yeah, she's fantastic. You can tell she could tear a bear's head off with her bare hands, but she kind of scares me just a little. But, I mean, her sword's twice as big as I am. She could cut me down without even noticing. Just think on it a bit, all right? I'm sure you'll agree. All right, I'm going to my room to write about tonight. See you in the morning. Tak jo, tak to bylo seznámení s tím, o co tady vlastně půjde v téhle hře. Seznámili jsme se i s Lindsay. Tady máme hajzdíka, fialového hajzdíka Tartuccia. Tady máme Amiry, to je ta barbarka. Jaital. To je ta s tou kosou. Tady Harim. To je ten pesimistický trpajzlík. Už tady nikoho moc nemáme. Dál. Jedna věc, co ještě uděláme, než teda půjdeme ve šlepí našeho questu, je, že si změníme spely, kouzla. Tady dáme si shield a shocking grass. To se naučíme, protože se teď půjdeme vyspat. Tak a uvidíme, co nás bude čekat potom. Help! Help! Co se děje? The mansion's under attack. We need to help. Some villains broke in and started killing everyone. I barely made it. Hurry, we have to help the guards fight off the attackers or we'll all be cut down one by one. No, to je noční přepadení. Ježiš, to byl řev. To byl jekot. Ale, pak to tu máme. Stand with me. Tak zakouzlíme si Arcane Weapon Enhancement. Nám trochu zlepší naši zbraň. We shall overcome. A minuli jsme. No, taky minul. Attack. A pěkně. No, ty souboje jsou tady tahové. Je tady i možnost přepnout to na real-time combat, ale my si necháme ty tahové souboje, to bude mnohem lepší. Tak. První věc, co uděláme, je, že si uložíme hru.
To bude celkem důležité, často si hru ukládat. Tak, a můžeme pokračovat. Pak máme tady bydínka, luk. Nějaký loot tady byl. Super, super. A ještě než se vydáme tady za Lindsay, která na nás čeká, tak tu máme ještě něco. Pár dalších věciček. Pak máme tady a tady ještě možnost něco v nějaké knihovně vzít. A nějaká mapa, peníze, kniha, jo, dobrý, dobrý. Ale co pak se zase děje? A to je ten Tartuccio. Hnus fialový hajzlík. A další bitka. A začátek to je dost těch bitek. Charge. Musíme charge. Pěkně. Pěkně. Tak teď je na řadě Lindsay. Lindsay minula. Au. You're just in time. A bit longer and I'd have been... I don't even want to think about it. Can you imagine what a terrible loss this would have been? But it's all right now. I'm safe, sound and unscathed, ready to lead you to victory. Lady Jamandi's holding the line in the banquet hall. You know, the one where she had us gathered before. We need to make our way to her. And along the way, we'll try to save some of these dummies who are supposed to accompany us to the stolen lands. Vážně ho nemám rád, toho týpka. Speaking of dummies, take this ring. Quiet now, so that little fool doesn't hear us. She might try to steal it herself. It's magical. It'll protect you. You'll need it while you work to defend me. Jo, nevím, jestli zrovna od něho chci přijímat nějaké dary. A vzhledem k tomu, že nám to dává bonus k armoru, tak proč ne? To má Lindsay tady. Jo, tohle jí to zlepší. Tohle můžeme teda vyhodit. Protože tady máme tady encumbrance, co je nějaké jakoby přetížení, nebo vlastně se tady počítá, kolik toho neseme, celková váha. A když to překročí určitou míru, tak za to budeme mít nějaké postihy, takže je lepší nebrat úplně všechno možné, to nás napadne. A tady je to zavřené, takže musíme tudy. A další čestka. Pak máme tady. To si můžeme všechno vzít. Together we What stand. troubles you? I always have a second No, plan. tady jsou asi nějací týpci. They dare to attack me? Že už třetí bitka, to začíná jako hodně zostra. Serves you right. Dobře, Lindsay. Myslím kousek tady. To bude dál Tartuccio. Tartuccio. Máme Magic Missile. No jo, dobrý, dobrý. Teď vidíme, že Tartuccio je zřejmě... Pak je Tartuccio. Vůbec. Ta postava. Sorcerer. Aha, Sorcerer, jo. Vedle. Očarujeme si meč. Dobře, dobře. Tak, Lindsay, zase se ukáž. Lindsay minula. Tartuccio.
Ježíš, Tartuccio. Minul. We shall overcome. Dobře, abych to všechno oddržel sám, tyjo. I will see this through. Tak máme tady. Ale můžeme probrat ještě někde něco? Tady ne. A ještě můžeme linzy tady dát. Lahvičky. A Tartucciovi nedáme nic. I will guide us. To si zatím necháváme jenom protože je to začátek hry a možná ho budeme potřebovat. Ale při nejbližší příležitosti se ho zbavíme, Tartuccia. Takového fialového ajzlíka nechceme v grupě. Ne, to rozhodně ne. A neměl tady náhodou někdo jinou zbraň? Ty mají díky všichni. Já mám totiž rapír. Už není zrovna moje úplně oblíbená zbraň. Takže pokud to půjde, tak ji v nejbližší, nebo při nejbližší příležitosti vyměníme za jinou. Tak jsme na tom s váhou, zatím dobře. Uložit. Ukládat se musí. A co pak máme tady? A to je ta barbarka, Amiri, ta drsná. Defeat is not an option. Budeme jí pomoct. Samozřejmě, to ne, že ne. Takže bychom zkusili něco zakouzlit. Nemůžeme, jak to, že? Aha, je to moc daleko. Myslím, že Amiri si s tím poradí. A teď jdeme zase my. Attack! Minuli jsme. Ale můžeme ještě kouzlit? Už nemůžeme. Tak, Lindsay, ukaž se. Any last wishes? Pěkně, critical, dobře, Lindsay. No a Tartuccio. Máme tady jeho Magic Missile. Trefil se, ale uví, jak úžasné to taky nebylo. A teď Amiri. To bylo jasné. Amiri je drsná. Oh, it's you. Stay out from under my feet or I'll strike you down. Blood for Gorum! 50 rage, no. Barbarians. I think that's exactly how heroes should be. What, stupid, sweaty, and always looking for something to gobble up or lop the head off of? Calistria, save me from such heroes. Tartuccio je až moc velký suchár. No co pak máme tady? Assassins, zabijáci. Mrazivý obr. Tak to bylo rychlé. Nevím, jestli se mi proti němu zrovna chce, takhle na začátku hry.
tady. Štít. A máme tady dlouhý meč, takže ho vyměníme za rapír. Tak. A vidíme, že dává celkově větší damage. I trochu větší šance na critical. Sice je trošku těžší. Ale i dosah je stejný, takže je to lepší zbraň. I vizuálně mi přijde o dost lepší než ten rapír. Jako nějaké párátko. Nejsme žádná Arya Stark, aby jsme měli needle. A tady se dostáváme do místa, kde budeme házet takzvané skill checky. Což například na dexterity budeme muset házet jakoby na úspěšnost, pokud se nám podaří překonat nějakou překážku, podobně třeba u přisvědčování a tak různě ve hře. Applause, please. A tady se nám to povedlo. Stand with me. Tady je další bitka. Další bitka. A začíná hajzlík. Minul. Zlepšíme si zbraň. A minuli jsme. Jak to? This is where I step in. O, Tartuče, ukaž se. Ty to nezabil. Minul. Do not hold back. We shall overcome. A. A tady už to doděláme. Jo. Jsme na tom s přetížením zatím v pohodě. Zatím všechno v pohodě. Pak máme tady. Tak, něco v questu. Break the door to the armory. Find some weapons. Aha, takže. Anything else? To nám povedlo. Máme tady. Pěkně. To můžeme vzít taky. Do budoucna. Klíč, rozhodně klíč. A tenhle velký štít ne, ten už je moc těžký. A už začínáme být taky trochu přetížení. To znamená, že vyhodíme toto. Pak máme dál. Pak je toto. What have we here? This chest is full of gold. I guess it's for the guards' salaries, all things considered. Well, those freeloaders don't seem to have been working too hard for it. Maybe we should pocket it instead. Tartuccio se ukazuje jako pěkně velký hajzlík, vyčuránek. What? No, we're heroes, not thieves. Přesně tak, Lindsay. Who said we were stealing it? We'll just take the gold for safety so the assassins don't get it. And then we can heroically return it to Jamandi when this is all over. Finally, a voice of reason. To víš, jo, Tartuccio, ani náhodou. Do what you want. I don't care. It was just a suggestion. But there's a lot of money in that chest, and with all these bandits running around, it wouldn't be any better if they stole it. Na tom sice něco bude. Ale krás tady peníze. A myslím si, že ti asasini tady nepřišli zrovna proto, aby kradli.
Familiar faces. I hope you're not so frightened as to swing at every shadow. It's me, Jathal. I don't recommend advancing down the hallway, assuming you value your life, of course. There were a few people with me, and you can see what happened to them. Jathal, no, to je ta s tou kosou. And just how did they all end up dead while you don't seem to have a scratch? I'll answer but briefly and just once. Further scares and explanations will wait until we aren't being hunted by a group of assassins. Deal? All right. I'm undead. These traps are deadly to the living, but they're harmless to me. What do you mean undead? Really? Like zombies or skeletons or... As I said, further explanations will wait until later. All you need to know right now is that we're on the same side, and we have to fight off a small army of hired assassins. Let's get to it. Fair enough. Vysvětlení zatím počká. I see something. Ale... Tak ukáž se, Lindsay. I failed. I'm sorry. Applause, please. Vidíš. To šlo. Jak je na tom ta Jathal? To je drsná. To ne je vůbec zač. Inkvizitor. I was successful in my search. Applause, please. A další. To je pastí, co? Anything else? Máme tady další bedínku. Tohle jsou moc těžké věci, takže to brát nebudeme. A nějaké svitky. Pak tady. You cannot stand against Ale me. další souboj. Pojďte. Lindsay jako první. Vidíš, jo, You tady deserved it. pěkně, Lindsay. Stavíme se sem. Jen pojď. Leave this one to me. Aspoň k něčemu je ten Tartuccio. Unworthy. Dobře je Jathal. Minul. Any last wishes? Teď já. Attack! Zase se minul, jak to? Just die already. Wretched things. Ta Jathal nakonec nebude tak špatná. Máme tady Secret Room. Máme nějaké tajné věcičky. Ale Our path leads on. vzhledem k tomu, že celkem spěcháme,
spěcháme a nechceme tady vykrádat, takže půjdeme dál. Nemůžeme se přece zdržovat, ne? A další bitka. Aha. Jo, to je vlastně tady zatím, jak to tady bylo sesypané. Tak jo, tak jo. Takže Lindsay. This is where I step in. Dobře, Lindsay. Jo, pěkně. Tak teďkom tartuč, jo, ukaž se. A aspoň něco tartuč, jo. To k ničemu si. Zbytečný. Tak Jital. Despicable. Ona má celkem málo těch bodů, kam může dojít, nevadí. Serves you right. You deserved it. A Lindsay minula. Nevadí. A tady je nějaká ta Casey. Proč ona nic nedělá? Strike as one. Minul. A už něco dělá. Něco dělá, ale minula. Out of my way! Advance! Yeah. Určitě je ale celkem drsná. Any Tak last Lindsay. wishes? Lindsay, ty jsi minulá. Útočí na Jital. Hajzlík. Do not hold back. Ale ne. To Casey. Co mám na to říct? Leave this one to me. Tak Jital, pomstíš se? Jasně, že jo. Everything is so much fun with a little fire. What a night, huh? I thought I was all alone. It's good you're here. A bit boring, chasing fool assassins without anyone watching the show. It's not fun at all. Many people have died for nothing. Ale můžeme použít tady tuhle abilitu znalosti knowledge. Of course. I'm from Kadira. But tales of hot deserts and shady oases can wait until the fighting's finished. But if you'd like to share a dinner and pleasant conversation, just say the word. I like making new friends. A jsou tady asasínové, takže musíme jít. I don't know where you're heading, but I'll be at the entrance to the main hall. I think I saw some guards there. Join me there, if you wish. Tak, jedna věc, co uděláme, je, že Jital se tady napije. Aha, ježíš, ona je vlastně nemrtvá. Takže ona se musí léčit něčím jiným. Request. Inflict light wounds. Tashani Savitu. Tak, přesně tak, ona se léčí tímto. Právě protože je nemrtvá, no, na to jsme úplně zapomněli, na tuhle mechaniku. Forwards. Tak máme tady. Máme tady vůbec něco? Vypadá to, že ne. That is quite a discovery. Je to to?
Něco jsme objevili? Tajná místnost. A čestka. Super. Masterwork, longsword. Tak jo. Jdeme zpátky. A tady ten Harim, ten pesimistický trpajzlík. I can sense your silhouette hovering over me. It won't be much longer. Soon we shall meet, O Lord of Oblivion. Tak on není pesimista, on je vyloženě nihilista. On popírá veškerý smysl všeho. To je případ. A tady máme ty záchytné body, které můžeme mít úspěšné, anebo v ní můžeme propadnout a na tom bude záviset i výsledek. A já zkusím diplomacii. You're wrong. Who would know better than I the severity of my own wounds? I can feel the last drops of vital force leaving me. Tak to jsme neuspěli, zkusíme intimidate. How rude, speaking to a dying man that way. Look, I can't even move. What? It can't be. But I'm gravely wounded. I can't even stand on my own 2 feet. Watch. It seems I will live. I suppose I must postpone meeting my god. Not for long, I'm sure. But while we remain in this transient world, Arim is at your service. No, takže tenhle týpek je trošku herečka. A navíc je to nihilista. No, to jsme si nemohli vybrat lepší společnost. A necháme mu toto. A jdeme dál. Formation. To si můžeme postupně ve hře změnit. Když se podíváme, jestli náhodou tady někde nemáme. Ale vypadá to, že ne. You, run and get an axe. You, bring more water. You, stay here and hold our defense. Those assassins are still around here somewhere. Aha! Some of our guests survived. Good. You need to get to the banquet hall and help Lady Jamandi. Co se stalo? Someone opened the gate, let in a group of assassins in the middle of the night. Now they've set the mansion on fire to cut off access to the hall. They don't want Lady Jamandi to get reinforcements. We cleared the passage so you can get through. Just try to avoid inhaling the smoke. We'll be right behind you. We just need to put out the fire first to save the mansion. Considering Lady Jamandi's fame, I'm not surprised that a whole pack of assassins were unleashed on her, including a giant. But what's at stake? What could anyone hope to gain? Potřebuješ pomoct s tím ohněm? No, we'll manage. I've got my best people here, those who still live. Your place is by Lady Aldori's side. It doesn't seem right. What if some of the guards are wounded? We need to help them. Dobrá, no, tak my teda vyrazíme. Fire doesn't frighten me, thanks to hell's blood running in my veins. I'll go ahead and wait for you on the other side. Catch up! May Abadar keep you safe. Tak, zase čas na to, abychom si hru uložili. A vydáme se tady do ohnivého pekla. A tady budeme mít v průběhu hraní občas takové ilustrované příběhy, kde budeme mít taky spoustu možností, co a jak dělat, a na tom se bude odvíjet to, jak se nám bude dařit a kam nás to nasměruje. Takže tady jde vlastně o to, že my jsme přistoupili k té hořící budově a teďko, co chceme udělat? Polijeme se k belíky vody, pokusíme se najít méně nebezpečný průchod
A nebo si zacpeme nosy a pusy předtím, než vyrazíme dovnitř. Tak nejprve se polijeme kyblíky vody. To by mohlo být celkem dobré. Když jdeme do ohně, že? Nebo do hořící budovy. A nebudeme se už zdržovat a zakryjeme si nosy, pusu a vyrazíme. A bylo to dobře, že jsme takhle nemarnili čas, protože potom, co jsme vstoupili do budovy a vlastně přešli jsme pár kroků dopředu, tak se za námi zřítila zeď, která nám teď blokuje cestu zpátky. A když jsme neplánovali jít zpátky, a tak kdybychom šli dopředu trochu později, tak by se na nás mohla zřítit, což mi nebylo úplně ideální samozřejmě. A teďkom. Teď tam samozřejmě hoří ten oheň, že je tam všude vedro. A narazili jsme na Valerii, což je jedna z strážkyň. Strážců vůbec tady tohohle panství. Který je jako nádherná, že nás uchvátila svou krásou. A vypadá jako Celestial Avenger, jako nějaký božský mstitel. A drží popáleného a stěží živého strážce ve svých rukou. A křičí na nás, že tam jsou ještě další dva. A že jsou zranění a že jí máme pomoct je vytáhnout. A Tartuccio tam mumlá něco o tom, že máme jít za Lady Jamandy, která na nás čeká a my se teď rozhodneme co. Buď můžeme vyběhnout, zachránit ty strážné, anebo zařveme na Valerii, že je má nechat na pokoji a přidat se k nám na pomoc Lady Jamandy. Já si myslím, že my pomůžeme těm strážcům, zkusíme to, samozřejmě je tu záchytný bod, takže uvidíme, jestli se nám to povede. A úspěch, výborně. Jejich záchrana netrvala dlouho, společně jsme je vytáhli a odnesli z ohně. A pouze tehdy Valerie se zastavila, aby chytla dech a otřela si pot ze své tváře. A řekla, že nám děkuje, že to bylo skutečně ctihodné od nás. A teď se máme vydat na pomoc Lady Aldori. Získali jsme za to i 9 zkušeností, což sice není bůh ví jak úžasné, ale lepší než drátem do oka. Tak, tady jsou zřejmě ti zranění strážci. Asi nám budou vděční, řekl bych. Tak a vzhůru za Lady Aldori. Jo, tady máme ještě věci, které jsme nechali za sebou. Podíváme se ještě, co ta Valerie, co má na sobě. Má dobré věci na sobě. Že jí tady dáme lahvičky, kdyby náhodou. A vydáme se do víru bitvy za Lady Jamandy Aldori. To je ten ledový obr. Takže my zřejmě musíme zničit tady tyhle vyvolávače. Minul jsem. To je další na řadě čital. Unworthy.
Oh. To je také si. Tartuccio. Harem, co má harem? Má nějaký heal. To je dobré. Repent! Au. Tady vykozli hydru. Jejich lídr. A Lindsay. Tady Lindsay. Máš lepší dostřel? Serves you right. Minula. Lindsay minula. Teď tlučí hydra. A Valerie. A Valerie nemůže použít ráž. A teď já. Shocking grasp. We shall overcome. Pěkně. To jsme potřebovali. Dobře. Casey. Rinčejtal. Dej mu pěkně. Lady Jamandy je drsná. Tak, Tartuccio. Vylez sem. Dobře. O něco, Tartuccio. Harim. Your life ebbs low. A minul. Aha, objevuje se Amiri. Výborně. To je další hydra. To je drsná, no. Protection. You deserved it. Zase minula Lindsay. Stay behind me. Let us strike as one. Co ona má tady? Do not falter. Tak, teď zase já.
Attack! Dobře, dobře. Čítal. Počítal. Dobře čítal. Lady Jamandy tam asi má nějakého protivníka. Tak Tartuccio. A Tartuccio už tady nic moc nemá. Harim. What a waste! A zase minul. Dej mu Amery, tak správně. On zakouzl strach na Amery? Zajímavé. Any last wishes? Tak, Valerie, ukaž se. Your image, aha. Teďkom já. Tref se. A čítal. Čítal poprvé minulá. Si taky nic moc. Tak Tartuccio. Leave this one to me. To Harim. Become as dust. Minul. Ten je celkem neužitečný. A Amery má vážně strach, tak i to zakouzlení skutečně ovlivnilo. Aha. Teďkom to zakouzlo na Valerii. Hajzlik jeden. This is where I step in. No, tak to bude ještě zajímavé. Já už nemám žádný kouzla, že? Leda tady tyto. Ray of Frost. Do not hold back. Dvakrát míst po sobě, to není dobré. Pěkně, pěkně. Jde za chvilku po něm. Unworthy. Tak Tartuccio, ukaž se. Just die already. Harim. Repent. Zase minul. Škoda. Byla škoda. Pěkně. Attack of opportunity. Hezky. Serves you right. Nevychytal, co? Sejmuli. Stay behind me. To už má zase strach.
A teď zase my. We shall overcome. Pěkně. My jsme zatím drsní, tyjo. Naše postava. A podžetal. Konečný úder. Jo, je to tam. Tak teď pozbíráme nějaké ty věci. Nebudem to brát všechno. A co pak je toto? Armor plus 1. Jaký máme armor? 18. Jak to? Když to nefunguje, kdybychom to dali třeba linzy? Ne. Nevím. No tak to dáme sobě. Dáme to nám. Tak a půjdeme si promluvit tady s Lady. Lady Chamandy. A kde ona je, Lady Chamandy? Jo, tady je. Thank you for your valor and bravery. The enemy was strong, but you were stronger, and that means I made the right choice. Just as I thought, there were worthy leaders among you. I'm especially grateful to them for the courage and common sense they showed while defending the mansion. But this attack means we have even less time than I thought. Someone already knows of our plans and is acting against us. You'll begin your expedition immediately. Nevím, proč teda považuje Tartuccia za lídra, když jsem to celé odedřel já, ale... budiš. Lady Aldori, please, I know who arranged this attack. The vile king of Pitax, Iroveti. What's more, I know who among us works for him. Hey, you! Show everyone the ring you're wearing. You think I wouldn't recognize Iroveti's seal? That's why he wasn't killed. The bandits recognized him as one of their own by this signet ring. Tak to je pěkný hajzlík ten Tartuccio. On nám dal ten prsten a díky tomu nás chce obvinit z toho, že jsme vlastně my ti zrádci, kteří tady pozvali ty asasíny. Knowledge. Dáme knowledge. Nemáme žádné spojení s Pitaxem, ale Tartucciovo jméno, přízvuk, oblečení říká, že je od tama. Probably, yes. But this evidence is circumstantial at best. There's definitely a spy among us. But who? All I have is one word against another. I'm afraid you're both under suspicion. They both came to your aid, Lady Jamandi. But a liar's cunning knows no bounds. I've never met these two or their companions. For all I know, they're all conspiring spies. How could you say that? We fought together. We literally went through fire together. And then you vanished into thin air. After you promised you'd wait. My words might be rash. I bet my life despise anyone but this man. I saw how he dealt with those creeps with my own eyes. A true warrior. I'd go with him through hell and high water. This purple crook, on the other hand, he's got the eyes of a spy and the mug of a spy. Pěkně, Amery, jen jim to řekni.
Lady Aldori, don't listen to this thick-headed barbarian. She doesn't know what she's talking about. During the attack, our leader showed his true colors. He forced us to break into the armory and rob it. To je takový hajzl ten Tartuccio. Tak co zvolíme? Lawful neutral, jo, to je dobré. Considering the circumstances, Úspěch. that was more than reasonable. Úspěch, výborně. That was a sound decision. Sometimes one must act at one's own risk and peril until crossing the boundaries of what is allowed. Showing initiative is no crime. Díky, Valerie. It is insane when faced with death to stop and question whether you may be breaking some law or rule. Even more insane would be to ask forgiveness for making the right decision. Sorry, but your words display a lack of wisdom. What about that trick he pulled right before we came in here? Jaký trik? He knew very well you were fighting the enemy, but instead of rushing to help you, he dallied as long as he could, dropping everything to save people from the fire, even though the guards were handling things just fine. He was obviously hoping to show up too late and find you already dead. To je takový... Hajzlík. Neutral good, neutral evil. Neutral good, jasně. Really, Tartuccio? You're seriously trying to blame someone for saving people from a fire? May Shellen spare me from ever having to make such a choice, but he behaved decently as a true leader. Děkuju, Lindsay. A true leader is someone who has their priorities straight, not someone who would put a valuable ally's life in danger for the sake of some servant. No tak ty jsi pěkná. Něco. Enough squabbling. I'm still not sure which of you I can trust. However, the risk of entrusting the whole affair to a spy is too great. Here's what we'll do. 2 teams will head out. That way, I'll know at least one group can be counted on to serve my interests in the stolen lands. Lady Aldori, most of those who were to set off for the stolen lands have been killed. Those who yet live will require help. Please allow me to join the expedition. I'm sad to lose such a talented warrior. But you're right, Valerie. They have greater need of you right now. Go, and may Abadar keep you. Which of the 2 teams would you prefer to accompany? If my leader allows, I would join his team. He seems a worthy commander in my eyes. No jasně, že to povolím. Commanders, military leaders, all these laws and rules are but dust and vanity. I suppose I will accompany Tartuccio. Co na to mám říct? Our leader is good in battle, but I don't like all the spiritual agonizing. I prefer those who can act without wasting time helping every little pipsqueak. Those like Tartuccio. Vy se k sobě hodíte. Tartuccio's going to take the credit for himself and be done with it. Shellen, spare me from such allies. I'm going with you. You're a hero worthy of my quill. No, konečně, povzbudivá slova. Děkuju, Lindsay. As for me, I know neither of these 2. At least not well enough. And I have no wish to become an unwitting pawn to an unworthy leader. If Lady Jamandi allows, I'll remain in Restov and help mend the wounds this attack has inflicted. But who knows? The road may bring me to the stolen lands, but not yet. No budiš. I don't even need to think. I'm coming with this man. As for you, Purple Toad, just wait until we meet along the way. I'll be sure to hang your rotten spy guts from the trees. Amery se mi líbí, Amery je drsná. All right, we have 2 teams. To avoid unnecessary conflict on the road, you'll each take a different route to the stolen lands. Tartuccio's team will go through Navakta's crossing. The garrison commandant will provide him all the help he needs. You will take your team to Oleg Leviton's trading post. He's been complaining about the Stag Lord's bandits for a while now. There, you'll be provided with all the necessary travel supplies.
I'd like to believe you, but I know all too well how convincing traitors and spies can be. If you're truly innocent, I hope you can forgive me this precaution. While you're away, Keston will investigate the night's events and learn who in Restov is working for Patox. But you should know that it isn't just Patox we need to worry about. The royal house of Sertova may also interfere in our plans. I've managed to keep this affair a secret from them so far, but that can't last long. By my estimations, you have no more than 3 months. After that, any feats you accomplish will be pointless. Aha, takže máme 3 měsíce na to, abychom zbavili ty Stolen Lands, těch banditů a toho Staglorda. And now, farewell. This battle was but the first ordeal along your path, and you overcame it as true champions of Restov. May the obstacles that follow also fall to your feet. Fear nothing, my friends, and return victorious. Surviving a terrible night, our small team set off to brave our fate. Beware, Stolen Lands. Heroes are on the way. Tak, vydáváme se tedy konečně za dobrodružstvím. Tak na úvodní epizodu by to stačilo. My se uvidíme příště u dalšího dílu, kdy už se vydáme do trading postu nějakého Olega. A zatím se tedy mějte fanfárově a hraní zdar. Ahoj, pokud se vám líbil obsah našeho videa, nezapomeňte dát like anebo subscribe. A pokud nás chcete vidět naživo, streamujeme každé úterý, středu, čtvrtek, pátek, tady na Twitchi.